Pomalý od těch a až do toho. Jedna, dva. Máte mě národní. A já ještě máme povídat. Oni nevíš, že tak si povídáš. Ne! Dobrý den, dáme vám tu tesním, co to je zpráv. Vítám vás, a už se podívat. Máme tu javoroniku, dřesní rozpadázem, tsunami. Tsunami, to důležitá věc, protože doplně vládí do autosféry. Teď důležitá flaška nechty a plasty. Ale když to přeženete, máme to běžet áčku. Já si můžu vykrat. No, tak to by bylo blbý, že to už nechystalo. A máme jedno spolu kamerám. Tak já to zjišťovat další zpráva. Nedětka. Jo. Kolik dětka, spadl strom. Tímhle na stelici. A máš spadlo i na mě. Jsem měl kolem. Jo. Padlo to na auto a auto bylo značně malované. Škoda vyčíslená na? Co? Škoda. Vidíš? Byl. Zásilně. Pít. Sidra. A dopadne.